Ahoj! No nazdar! Jo, check. Vítám vás u našeho velelyžování, něco, co tady ještě nebylo. Specialista na pojištění. Takže pojďte se na to podívat s náma. Místo toho, abych ti pomohl, Nejklidnější účastník zájezdu. tak tě budu natáčet. Já pozorní s kameramanem. Kam potkal jsem paní s tím psem a ona tam furt kam chodí, znamená nějakého psa a já kočky, jo. Tak si užijte hory a já, jo, vy taky. Ondro, konečně budeš ve vlogu. Invalida. Jsi nadšenej, koukám. Pro pojišťovnu tak to budu točit Jardu tady hlavně. Takový na pokraji, tak hele, uvidíme, jestli se tam... Bez komentáře. Čus. Jdeme to tam dát, ať už můžeme kurva jet. Jak se řovně s tím Rudou? V pondělí jdeš do práce nebo nejdeš? V pondělí nejdu. Jo, Neprofesionální profesionál. tak je to dobrý, tak protože já... Jarda zapomněl, že jde zítra do práce. A myslím, že známe ty vole. Yes, zkusím. A třešničkou na dortu je moderátor. Věkoš, já potřebuji jeho odpad. Z druhé strany, ne po kolnici. Tak tam nejdu. Tak to nechám uvítat tady. Tak ahoj. Ahoj. Big Brr. Jedeme. To jsou sítky do kotla. Takže vítejte u našeho prvního stopu, tady u Rozkoše, restaurace, která podle mě rozkoší už nějakou chvíli není. Ale tam za tebou uvidíš další rozkoš. Takže chcací pauza číslo 1, vidíme se u chcací pauzy číslo 2. Mezi tím, co všichni chtějí vyrazit na cestu, Janek má jiné plány. Janku, pověz nám, co máš v plánu. Já jdu právě balit tak veliký brko, že se z toho poserem normálně. Ať už můžeme kurva jet. Ne, to že si profištili, jako neměli dovoz jsme, vole, 120, 130, vole. No to je právě podezřelý, jo. Ten jde ale úplně uprostřed se užít, prosím. Co bylo za člověka, ty? Jsme vyjeli do Polska, jo, sakr, hranic, no. Co jsi řešil už nějakou? Píčí. Nějaký pojistný pojebávky. Prostě jsem si najednou říkal, ty vole, co mám říkat? Mezi tím se nám venku setmělo docela. Setmělo, musím říct, že počasí se proměnilo asi tak na 40krát, když jsme sem jeli. A je to teda počasím, nebo se setmělo kvůli tomu, že jsi snědl cheeseburger, který ti teďka přivádí mozkový infarkt? Tyjo, ten cheeseburger podle mě začíná ve mně docela dost žít. Jo. Jako, nevím, co tam všechno dává, jo, a stmívá se mi před očima dost. Je dobré? Skáč nebo sráč? Ale cestička už je krátká, už nám zbývá zhruba tak půl hodinky, kdy dojedeme na chatičku, otevřeme Honey Jacka a já si myslím, že začne pořádná party. Už mi dorazila SMS-ka vítejte v Polsku. Paráda. Že nevidíš parkovací místa ani silnice. Tak jo, tak se sem všichni nacvětli. Gucci knížka? Úžasný vybavení normálně. Já s ním tak jako balíček za den. Ale tady máme Jacka. A tady kdyby nestačilo, tak tady máme druhýho. S cedulkou dokonce. Já mám třetího. Pan toaletní budka. Kámo, teď jsem si takhle vyhnul za chatou. Domácí zmrzlená Hondia. Ještě nějakou výtažek? Ve sklepě a nedošukal. Hledal jsem ježka v obchodě a nenašel jsem ho. To mají dobře napojení tady normálně. To normálně stavěli poctivě tohle. Ale nebudeš mluvit takhle ze spáše. Tybo, já to za chvíli odpalím sám, pojďte už. A few moments later. A ty čekáš na panáka, až přijde někdo na panáka, ale. Co asi přišel? Už je tady v pořadí moc věcí. Je tady kouřítko. Co to znamená?
Tak to tu vyšukáme. A to si sem jela jako, proč? Já si strknu, ale nebudu to pít. Já to pak dopiju. Tak já. Snad se dostaneme pryč. Že potom leží. Doufám, že ne. A v sobotu jdeme na ty kola, jo, na světov. Tady sklíčky na víno? Potřebujeme shrnutí naší cesty. Kolik jsi nazdil koloběžkářů? Ty vole, koloběžkářů, vole, minimálně jednoho, o kterém vím, ale to se dozvíte později, možná? Jarda, ty vole na celoročkách a bez řetězů. Nový pneumatiky a už jsou světý jak starý. Je to tak. Takže teď už dům pojede jako formule, vole. Ale jako věcná, jo. Rolby prostě by neměly do píči jezdit někdy v 5 odpoledne. Ale jezdit někdy třeba v 1, vole, 5 ráno, vole. Kdy prostě tam jezdí lidi do chatek a je to do píči do kopce, do namrzlého kopce. A oni tam prostě jedou 2 rolby za sebou, píčo, že musí zastavit, uhnout jim a pak se samozřejmě nerozjedeš, že jo. No. Asi taková logika, jak karamba. jezdí na elektrický koloběžce. Na rychlostní silnici, píčo, kde je 90 nebo 110 nebo buchy, kolik tam je. Ale tak, Takže- Polsko. Polsko, no. Kurva Poláci. Kurva bober! Aký fajný. Bránka se nezamyká, ale prosím nenechávejte ji široce otevřenou, aby na pozemek nevcházela zvířata. To mega nechám otevřené. Nebo když mi to... Když tím letím na sjezdovku, doufám. Hej, já zajdu za myslivcema. Brumí. Může tady utek. My jsme nechali Co to má bránku, být vůbec? jo, tady je Netflix, lehátko do opalování, zákaz kouření, noční klid. Hej, prosím tě, objevil se tady nějaký divný Polák, ty vole, z chatky A. Pane, to není vaše chatka, to vole. Jestli nás nezaž more, deješ pičo, nej spraj. Právě někdy bolí more, ale drž spolu na Smíchov, Žižkov. Zdraví. Jardo, právě se nám podařilo vysemrovat od sousedu do pivka polský. Vypíčená, vole. Hele, myslím si, že když tentokrát vymejou to sklo, tak to bude chutnat líp. No to jo, no. Ale Janek se přiblížil. Jo, já se nebudu přibližovat si moc blízko, jinak vy se už nebudete mít k čemu přiblížit. The feeling like I'm falling out of the loop. It's hard to make pointless music when you got something to say. I mean like, shit, I really put my heart on display. Po magistrále 200 sjížděl dolů na Bulhar bez hlavy, bez nohy na brzdě smrt. Třeba takhle by se dal popsat můj život těch. Ale z těch ponožky, spodní prádlo celkově, podvlíkačky, trička, bude ti teplo, jo, dostatečně. Tak to se ještě převlíknu, ale jsem ready více. No i tak jak já nejsi ready, když nemáš ty věci přece. A když si říkal, že 10:50 ty vole, tak ještě mám asi půl hodiny no, na pak to. to tady, tak dobře, tak to zkracujeme na 10:40. Tak to nezáleží na mě, 10:40, 17 minut do odjezdu, potřebujeme už výjíždět. Agi, rychle, zvedá, už jsme Já jsem taky umytý. ready. Vítek už tamhle lyžuje. Je to Jardo? Řeklo se 10:50, 11:03, máme trošku zpoždění. Ano, Agáta zasmušile kouká do země, protože přesně možná ona to způsobila. Ne. Pánové nadávají řetězy, je to nedílná součást našeho odjezdu, kdy opravdu si lámou hlavu a my už jenom čekáme, až budeme moct pořádně rozjezdit ty naše nožičky, no. A ty si nebudeš na sjezdovce lámat hlavu. Tyjo, já si, s Jardou Máš jenom. helmu. S Jardou si budu lámat hlavu. Mám helmu, no. S Jardou si budeme všichni lámat hlavu, abychom mu pomáhali. Tak zlom vás teda. Zlomíme vás, no. Obrazně, prosím, jo. Nevím jak vy, ale my jako s AG máme vlastně pojištění, že když někomu způsobíme újmu, Jo. tomu cizímu, když se srazíme vzájemně se stejným pojištěním, A jsi cizí člověk. jsou jak urvaný z řetězu. Jsou jak urvaný ze řetězu, no. Ondro, to jsou tvoje tanga? Daddy, I'm stuck. Vůbec neuslyším. Mně je to jako blbý, jo, ale chcete pomoct, kluci? Výhoda kameramana, nemusím nic dělat.
Tak to jo. To je dobrý člověk, kameraman. Ten vždycky... Ale zase pak bude mít spoustu práce v postprodukci. Tyjo, to bude měsíční práce. To nebude dodělatelný to video. On je fajzl. Jak se ti to tam propliklo? Hej, Ondy, to je takový pás cudnosti, že jo? Dalo by se to tak říct. To je podle mě pás z nutnosti. Pás nudnosti. To je past povinnosti tohle. To bude držet. Jak to má být? Certificate bajšnek, vole. Se nepovedlo. Co se nepovedlo? Měli jsme být o 20 minut dřív, aby se nandali řetězy. My jsme to posrali. Bez komentáře očividně. Bez komentáře. Politicky nereaguje, protože on zařizuje řetězy, že jo. To by bylo organizační potupa, kdyby se dozvěděli, že řetězy ještě nejsou nandány, když už odjezd měl být proveden. Tam jsou ty stahováky, ty plastový. Tak to jo. Jak to má být, ale Janko? Já to nevím, já tomu nerozumím vůbec. No. To je hustý, no. Teda podle Šneka to tak má být. Ne, on ví, co dělá. Žitý. No já si tady zdokumentuju, jak se zdrogováváte, Janku. A proč ty říkáš moje jméno, jakou to, já jsem to ještě ani nepotáhl. Dal jsi mu přednost tam dým. Starší mají vždycky přednost. Starší mají přednost vždycky, no. Kluci vás vychovávali přece. Počkej, ukáž. Šukáš? Co hledáš? No, rukavicí to nebudu upěchovat. Turbo je zacpaný, takže kotel si vytahává. The rest of the plan is simple. I fly to the moon. I sit on the toilet. Před lyžováním. Nandávají se řetězy. Jak líp to využít? Ty jdeš taky nandat takový řetězy teďka. Okovy. Když je někde uličník, tak tady bydlí. Půlu. To je přesně ta věta, kterou řekneš, když jdeš něco vykrádat. Potřebuji jenom ty štípečky, prosím. Jdou do akce, pánové. Jardo, to je tvoje auto, tady nemusíš krást puklice. Týpek mi nabít 5 kg za jednu, takže nepotřebuji. Suve co? Suverénní zmrt. Ještě jednou jak? Prcí měr co níž. Problém máme. Šneku. To ti jebe. Kámo. I got it on camera. Hele. To je blázíne, kámo. Čum, jeď pomalu. Tam já, Janku, jo? Posloucháš mě? Janku, posloucháš mě? Teď tady chci být 9 hodin ráno. Červený víno. Jo? Jo. Natoč to, Robine, okamžitě to natoč. Musíme zdokumentovat tuto situaci. 9 hodin ráno, vole. 9 Já jsem hodin musela odrodit, ráno. jo. To je na veliký píču, závazek. Ale prostě tady Tak chci být uvidíme, ráno, vole. jestli to Agi dodrží. No to dodržím, píčo. Vínko máš s sebou, Jardo. To je KPZ? To je tak půl roku. Musíme dokumentovat Jardovi první klůčky. Step by step. To vychází ze Šnekového auta? Tvoje auto úplně odchází, že Tak ještě druhá noha. Takový to, když jedeš na dovolenou, ale ještě tě napíše, máš ještě práci. A další. Další Škodovka tamhle. nemáš to povolení, ty to nemáš povolení. A je to vítěz tohohle závodu. A teď aplaus. Jardo, pojď mi ještě ukázat stav těch lyží, abychom měli zdokumentovaný, že to tam už bylo. Jo, no já jsem to chtěl odpovědět. Tam jenom to mrdá. Žabák. Protože ty vole, jak mám chodit jinak? Čo?
Zbroušený. Na sebe namrzí. Není prostor na Kdo zná ten track, poločas, tak dejte mě na trůn. Je mi novej Tyler Darden, ty smrdy. Tady je Tyler, tady je Darden. Na sobě mám brýle, abych viděl vás jenom na půl. Není prostor na poločas, dejte mě na trůn. Prachy dělaj vrut, prachy dělaj lůz. Tak. Na tom jednom a sejmula ty kabinky a to dítě, který právě z toho spal, on to jedno přežilo, kterému nic nebylo, ale zbytek tam nacházel ty spolužáky prostě bez trupů, kámo. Jedno to dítě se zaseklo tam v tom Bčku, jakoby, tak. Když čekáš hodinu ve frontě na jídlo a pak zjistíš, že tady mají Budweiser. Co je lepší? B33 nebo... To bude jídel. Si myslíš, že to nesníš oba, nebo? Tak to sněz. Ale to se dvakrát rozmrdal ostro, ale jo, to prdel. Jardo, dneska je teplo, viď? Je trošku větrání, bro. Puma mě úplně napadla, kámo, a úplně mi to rozkouzala, víš co? Skurvená puma. Tak trošku jsme zapomněli zavřít okno, když jsme byli pryč a takhle vypadá Agi kosmetika. Bude osvěžující. Takový čelo. Takový jebák. Tak Jardo, co tvoje první dojmy? Druhý teda. Moje první pojmy, první dojmy jsou zvláštní pojmy, které mě dojmou a udělají újmu, ale naštěstí dneska se újma nestala. Zabil jsem to, sebe ne. Dnešnímu dni na svahu bych dal takovej 9,3 z 10, protože vždycky je šance na zlepšení. U mě tam házely takový achievementy, vole, v pravém horním rohu. Pak jsem dostal takovou jakože speciální kámo, která je hodně vzácná, kterou má prý 1,2% lidí na celém světě, což prostě spadneš, přetočíš se, vole, o 360, pak ještě o 420, takový prostě secret move. Nějaký XPčka jsem dostal, za chvilku level upnu a myslím, že jedno z těch ocenění je i dokázat spadnout na pumě. Ale nevím, o čem mluvíš, to byl někdo jiný a ta puma taky nesouhlasí. Tak už čas nemáš. Antre! Tak házej na mě. Ahoj Janku, tak co tvůj první den? Jak můj první den? Můj první den byl užitý. Dneska jsem se seznámil se sjezdovkou a s mými kamarády. Jarda byl velmi úspěšný, udělal spousty pokroků. A já jsem teď nějaký vyčerpaný, takže už to necháme bejt, jo? Poprvé, co jsem viděl, že mi melou maso. Na tenhle tým ne, ale udělám. Tak co Andy, byl to validní den anebo invalidní den? Invalidní to byl, dneska, zítra a pozítří to bude invalidní. Už jsem na to starý. Co tě teď nejvíc pálí? Žádný pálení necítím, ale jestli máš v plánu něco nového? Tak to je docela dobrý nápad, to musím uznat, ale s tím chatem jste vůbec nic nevymysleli, točili jste se v kolečku pořád. No jasně, občas to tak vypadá, ale ber to tak. No, ne, počkej, ticho. Jste se točili v kolečku a vymysleli jste jedno velký kulový. Jako nic moc teda, nápadů moc nemáte. Budu to brát tak, že to bylo míněné v dobrém. Každý máme někdy ostrá slova, ale mně jde hlavně o to, abych byl užitečný. Pěkně se nenecháš zvyklat, to mám rád, nenecháš se zvyklat, to je paráda. Nechci ani slyšet tu jeho odpověď, jeho elektronického. Já si pamatuju, byli jsme v Českém Švýcarsku, to samozřejmě nemůžeš vědět, protože z té krabičky nevylezeš tady ty, máš hovno život, ale mě by zajímalo, jestli se zlepšil celkově tvůj přístup k vypravování strašidelných historek. Já potřebuji nějakou pořádnou strašidelnou perdu, protože minule to bylo dost chabý a bídný. Pojď nějakou strašidelnou, jsem tady ve tmě sám, nevím, co mám dělat a potřebuji se pořádně vyděsit, tak pojď, vyděs mě. Dobře, tak pojďme
pojďme na to. Představ si hluboký les v českém Švýcarsku. Za soumraku se říká, že tam obchází postava s dřevěnou maskou, vyřezanou z těch nejstarších stromů. Nikdo neví, kdo to je. Počkej, ne, stopni se, ne, to je... Musíš to trošku překopat, protože tohle stálo pěkně za hovno, jako bych řekl, jo. Udělej pořádný horor, jako já si chci bát monstra, hnusný, nechutný, slizký, krvavý, brutální scény, jo, tohle to potřebuji slyšet, dělej. Dobře, představ si opuštěnou chatu uprostřed hlubokého lesa. Jako zase veliká bída, jako teď já jsem slyšel, jak se tam u toho usmíváš v pozadí, nebo co, tam bylo. Neumíš to, vůbec to neumíš, vůbec ses nezlepšil. Já fakt nejsem žádný hororový mistr. Správně, ne, je důležitý, že máš sebereflexi, že to prostě neumíš, jo, tohle to vyprávět, to je důležitý si přiznat. A víš co, strach se dá zažít i jinak, jen to nesmí být z mého vyprávění. Ale příště zase vědět. To ani nejde, ne, z tebe vůbec nejde strach, kamaráde. A mezi tím, co Janek dělá domácí úkoly, Do prdele. koukni na tohle. Co to je? Tohle chcete pít? Zelená, já to zle budu Tohle pít. vám přijde zdraví? Házet do Já pití budu okrasný prdět věci? špitky, kámo. Tohle si Jím já snad svoje vyřezávané výrobky, prstínky, tácky? Tohle si nech do Jím je? školy. Já nejste zelená vůbec, ale máte 30%, to mi stačí. Já hraju, Lidi, pardon. má se tohleto stát po tom chlastu zeleným? Já? Tam byla ta akce na 2+1 zdarma, vole, ty bramborky. Bang, Už chápu proč. Na Indiány. Kde jsou ty indiáni, vole, jako? No dobře, ne, tak já věřím, že tam jsou ty. Kámo pičo. Mega dobrý. A bang do Ondry. Ale... Bing. A hraje Jarda. Ne, ale... Hraj, vole. Mě už tady nejsou moc velký kousky. To bude víckrát čas. Já mám, vole, jenom jednu kartu, jestli mi ne. Oni ubývají ty velký kousky. Máme toho víc. Máme toho víc, nebo? 3 pytle. No, Jo? podle mě už toho víc nemáš, vole. No, je to na půl hodiny čas. Mega dobrý. Stíháš to? Jo? To nepotřebuje jako... Mám Jako to je vlastně proces, ty. Já nevím, jak to nakreslím. Tak všichni vedle, ale... Tak ho finál na poslední. Je to mega dobrý. Je to fakt nedotýká. Nejsem byl pomocník, ale jsem... Jedáme tam. Je dobrý, já už končím. Nebo co? No, Já jsem si Ne, Jarda, nevěděl, Jarda. že sebe? Jo, já jsem mrtvý, co ty sebe? vykoukal jsem si to. Los Bandito. Vlastně já dal řekla, co je týčný. Na střídačku. Jak funguje na střídačku? Je tam zima. Kurva. Lagodný kotlin. Vítám vás u teleshoppingu. Máte vždy problém s rozmrznout šklo? Led na okně? Přichází revoluce bez škrabání ledu na okně. Nevěříte? Koukejte. Žádné zmrzlé prsty. Jen držíte na skle. A jde to zkoušet Ano, na jiný Pepi. auto ještě. Nevymýšlím si. Prosím kameramana, pojďte blíže, nestyďte se. A jedete. Krásně kroužovými pohyby. Smažete celou vrstvu ledu. Bez zámahy. Teď už nebudu muset konečně 1 hodinu čistit auto před odjezdem do práce. Teď už můžu za 5 minut vyjet, tyjo. Ano, Pepi, je to přesně tak, jak říkáš. Není třeba. A jestli si objednáte nyní, Dostanete 2 zdarma, 2 zdarma. led na auto zdarma. 2+1 zdarma. Že nejste podplacený herec. Úžasný, ne, nejsem, já jsem Jste kolem jdoucí. já jsem náhodný kolem jdoucí, který to zrovna poprvé viděl v životě a kupuje si 10 balení domů. Jo, pro svoji rodinu, pro svoje známí, jo, prostě pro všechny, protože tohle je opravdu udělátko za všechny prachy.
Ano, Pepi. Co na to říká na hodně kolem jdoucí slečna? Koupila byste si něco takového, slečno? Slečna přišla z ústavu. Neuvidíte nic píču, vole. Já jsem ti to udělal na půlce. Ale tam nic nebude, vole, potom. To dáš Bro, k tomu nevedu. Nejdřív na sucho. A pak na motor. A vidíte? To ale krásné průhledné, čisté. Čo? No vidíš, a to je tak, kde jsem to nedělal. Bez jediných škrábanců. Tohle je to správný nákon. Souboj produktů. Hlasování probíhá na obnovele.cz. No, teď jsem se posral. Já jsem se posral před chvílí, takže v pohodě. Jste sráči. To seš ty. Já jsem Tyler. Jsme na ostrově Strasburg. Tak, Tak, den 2. Včera jsme stihli. ale přece jen, To je nějaký to? To je videodeníček. Videodeníček, tohle je záběr číslo 48. Máme poslední minutu na kartě, takže to musíme využít. Ale mám pak ještě druhou kartu. Ding, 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 last minute. Ticho, ticho. Videos. To je tajný. To je pak na Hero Hero, ta další karta už jenom. To je, kdyby si nastavoval časovač na... Že to bude na Pantenolu. Pantenol. Nebo v Pantenonu. Stihli jsme i ježdění v mlze a v noci zároveň, takže jsem jako jakmile Jarda jel tak 5 metrů přede mnou, tak jsem ani neviděl, že se rozmrdal, když se rozmrdal. Jak jako, že si jeli jsme ježdění v mlze? Ne, že bych se rozmrdal. Stihli jsme. Jo, stihli jsme. Videodeníček. Polipte mi prdel. Rostomilé. Silnější mrdá psa. Kdo jinému já mu ojedu ti mámu. Hej, Robin, já to nebudu moc pouštět nikomu tohle. S tím se počítá. Jeho žákům to pustíme hlavně. Do pí. To je zrcadlo vypsaný, baby? Je. Jsme žádný, vole, rozmazaný kic, kámo. Jediný, co nám stačí k snídaní, je vajíčko, chleba, maso a sůl. A ty to sloupneš úplně, že easy. Série ověřování TikTok trendů s Jardou Hodzelem. Jarda si tady dělal kafe ráno a kámo, dodělal jsem mu jedno kafe a ten kávovar furt jel a pak mu začal dělat druhý rovnou. And my hand is like... My jsme se tak trošku ještě učili s tím kávovarem ráno. Není to moc profi práce, jo, ale... To je v pořádku. Hele Jardo, už jsi mě včera přesvědčil o tom, že umíš driftovat, ty když to dělal poprvé v životě, tak myslím si, že nezvládneš přesvědčit je o tom, že ty vajíčka jsou dobře nakrájeny. Další věc, ve kterou nás Jarda přesvědčí v tomto pořadu je,
Máte vždycky taky problém, vytáhnete máslo z lednice, je to tuhý, chcete si to namazat na chleba, jenže prostě je to tak tuhý, že to prostě nejde namazat, takže prostě to si tam s tím serete, Bůh ví jak dlouho a stejně to není rovnoměrně prostě namazaný. Vždycky to máte na jedné straně hodně másla, na druhé straně skoro žádný. Mám pro vás řešení. Vezmete kusku másla, struhadlo. Největší oběd roku a nejmenší oběd roku. Teďka to stačí prostě vzít tam, vole. A krásně smut. Prostě. Měl moc kofeinu, kam to skapul úplně celý. Jak veverka na sahu. V minulé epizodě jste viděli. Měli jsme být o 20 minut dřív, aby se nandali řetězy. Bez komentáře. No i tak jak nemůžu, já nejsi ready, když nemám ty věci. A když si říkal, že 10:50, ty vole, tak ještě mám asi půl hodiny. No, politicky nereaguje, protože on zařizuje řetězy, že jo? Tam já Janku, jo? Posloucháš mě? Nádherný počasí na Janku, lyžování. posloucháš mě? A já jsem teď nějaký vyčerpaný, takže už to necháme být, jo. Je to nečekané. Je to odvážné. Tohle se ti bude líbit. To je reality show tohleto. Diplomat Janek se rozhodl posnídat v posteli na místo zúčastnění se ranního brainrotku s Agátkou. Agátka má radost, že Janka opět svrhla z trůnu. Já to normálně nekoukám, vole, koukám na 90 snoubence. To není ono lepší. Je tak jako guilty pleasure dobrý, že jo, ale kdyby aspoň ty lidi něco uměli, ale oni umí úplný hovno. Je to úplně stejně, když třeba Jarek čumí na fotbal, vole. Fotbal Co ti ten fotbal dá? Hovno. Nevím, no. Jaký kokos běží, vole, 5 km za míčem, který mu se odpiknou někam na druhou stranu. To Tam jsou- týpek kopne a jako To je ahoj. fyzická dovednost, ale jako uběhej si to. Že jo, že jo. Na to, no, na tady. Já tady točím reality show teďka. Tady točíme reality. Nebo nevím, o čem to teda je, ale... No o té konzumní době, no, taková konzumní společnost prostě. Umírají kvůli tomu zvířátka. Tyjo, hrozně moc, protože všechny ty parfémy, ty blbosti, ty mastičky, tyjo, kolik toho je. Že jo, kolik toho je, kolik si toho musí vyrábět a teď tam mají všechny ty reklamy, aby si to ty lidi kupovali znova, že potřebují už novou. Se pak kácí různě pralesů, lesů, pak ty zvířata tam nemůžou žít, takže umírají a ono jako celý koloběh. Tamhle je člověk, který kácí ty lesy. Ale to... Ten dělá zdravou údržbu. Kdyby nějaká ta hračka umřela, když prostě oživne, že jo? Prostě umřela někde, tak potom by si ten týpeček, co si s nima hraje, že jo? Nevím, jak se jmenuje, tak by si hrál s mrtvolama. A ty hračky jako stuhlí po... Tak svěř se nám s další paranormální poznámkou tady. Šel jsem si dát ráno kotel na balkón, vrátil jsem se bez zapalovače. Zapalovač jsem neměl po kapsách. Tak to je hodně paranormální. Nikde nic a to stojím v kuchyni, nech se oblíká. A nějaký cinknutí nebo něco a pokud si říkám to, nevypadnul z něj zapalovač a kouknu se tamhle na zemi ležel ten zapalovač, kterým jsem si venku zapaloval kotel. A jak se tam dostal? Fakt nevím. Je to? Zpátky, kde je to má? Bullshit, pěkný bullshit. Nějak. Druhá polička od Racionální vysvětlení vždycky existuje, vždycky. Kaktus pochodový. Agi kaloriční příprava na sjezdovku. Řekni nám, Agáta Mašková, co si dneska měla. Chleba s kečupem, tiger, hvězdičky, prosečko, 4 sklenky prosečka, humus. Slyšel jsem ani jeden panák. Ani jeden panák. Já jsem měl 2 a 1 pivo. Že v studeným Polsku nemají zelenou, vole. Už to má nějaký hnusný bílý likér, vole. Tady tam jsou třetí, nikomu nepomůže. Nečekal jsem, že Agi někdy řekne tuhletu větu. Kámo, víš, jak to dopadlo, vole, na Rakousku s tím ledem, vole, to bylo dost blízko. To se nejeval prdel, co? Ne, kopnul jsme to do vodka, vole. Jo, ne, ale si. They don't want you to see the lies behind their fake hospitality. Innocence was the commodity. Někdo umí nakreslit dokonalý kruh, já umím dělat dokonalý kruh z masa. Mám hezký nešnek. Dobrý, vole, co Porovnejte.
Diváci. To je moje? To je šnuka. Už jsem začal mluvit polsky stále. They don't want you to see the lies behind their fake hospitality. Tak jo, napít se na to piva. Počkáme s panákem. Ty! Slíbil jsi mi panáka. Ale důležitý je, že tady vyděláváte těžký prachy na úkor druhých. Jo? Co je nový? Jsem si koupil takovou jako menší lahvenku alkoholu. The promises sold told us we would become free. That's why I walk the line. Vydělali jsme těžký A toto je Wake and Beer s Ondřejem Brzochudým. Dobrou noc. Burger? No thanks. Rather good woodwork. I'm building Noah's Ark for my vegetarian girlfriend who wants to save every animal on this planet. Move away! Get away! Ah! No, you don't! Get back! Hey, how was the skiing? So much fun, but my shoulders are aching. Here, let me help. Time to unwind. Let's do a ski massage. Just relax and let the tension melt away. Whoa, look, a family of raccoons. They're so cute. I think they like us. I think they've adopted us. All right, kid, time to go. Yeah, out you go. Ah, much better.